Číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 59, strana 13, cvičení 2. Přečteme si zadání. Správnou možnost označte křížkem. Vidím zde tři výroky, na které budeme odpovídat ano, ne. Tak první věta. Za telefonování a posilování SMS musí rodiče platit. Tak. Vidíte ty peníze, když je platí? No, většinou ne. Většinou se počítají, počítají. Ano, počítají, ale posílají z účtu. Takže ano, musí se za to platit. To není bedínka, o které se mluví, a je to zadarmo ten mobil. Některé inzeráty jsou podvodné a chtějí z lidí vylákat peníze. No, především ty inzeráty, nebo ta reklama, kde dole je něco napsáno malinkatými písmeny. Takový. Tam bývá cena a to se teda potom prohnete, když na to skočíte. Takže některé inzeráty jsou podvodné. Ano. Děti mohou posílat SMS do soutěží. Proč by nemohli Můžou. Ale co když za to utratí všechen kredit a nemají potom peníze na zavolání rodičům? Tak to, to, to radši ne. Jo, když se domluví s rodiči, že se zapojí do té soutěže a rodiče jim to povolí, tak si myslím, že ano. Ale sami od sebe, jen tak, asi ne. Já se podívám, jak si to myslí autoři. Hm. Myslí si to asi podobně jako já. Tak jo. Takže se o tom můžete ještě třeba s rodiči o těchto těch otázkách pobavit, anebo i s paní učitelkou nebo s panem učitelem.